pičo, vy jste fakt čuráci, to není možné. Zadní vratka, že? No jako... Hello there. To by odpovídalo. Pičo, to co bylo, kamo, jak tam viděl, když se tam s tím protisměrem jak jel? Vole, pičo, zjevnu ty? No si vole. Ne, jestli jsi slepý jako, nebo si pičo jenom, nebo jako co to mělo být, ne? Pičo, tam jste úplně pičo vyvýznání jako, nebo co? Klikom toho vidíš ty, no. Pojdej. Ty jsi blbý jak necky, no. Brzdi, brzdi. Jakože vole, co ty tady jako nazvičuješ vole, ty pustí ženy, kam jsi jako chtěl jet vole. Ty vole, tak to je píča. Dobré. Surprise, motherfucker! Ty pičo, tak ty jsi úplně postižený, vole, ne? Pičo, debilní, vole. Pičo, debilní, vole. Já to jsi kripl. To zase, ale ty pijo, ty jsi ještě větší kripl. No pičo, tak ty si chuj, ne vole. Retard. Tak ty si piča, vole. Tak ty jsi se úplně... Tak ty co? Vole, ty jsi pěkný, ne? Co je pišlo? No, asi kokot jdou nemají, ne, že? Kuky! Am nam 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 oh nam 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 nam. Mě pičo! No vole! Tady by mě docela zajímalo, co si povídali. Hádám, že Ježíško, to jsem měl to ale kribl, že jsem mu tam chtěl takhle zavřít. To asi nebylo. Po 15 minutách kloužení to zdává. No. The next day. Much later. No nic, tady už jsem stál několikrát a nikdy žádný problém nebyl.
co to tam má? To je nějakého ducha, ty vole, ne? Co ty píčo, vole, fakt? Já jsem to zajedl, čudáka. Ty. Pindí. Ne, vole, já jsem útočná helikoptéra. Joj. Tak asi to, co tam vidím, vole, ne? Tady on ti už ukazoval, když ubíval. Baby, máš zelenou? Hm, už nemám. Aby jo, a tak dobře, pojď, pojď. Tak si to se skutečně posledem do kolejkům, ne? Uh-huh.